Máte za sebou přípravné utkání s Kladnem, do kterého jste dobře vstoupili. Hned na začátku jste dali dvě branky. V čem bylo to tajemství úspěchu? Já si myslím, že oni byli trošku jako vykulený z toho, byl to jejich první zápas. My jsme na to celkem nastoupili, brusili jsme a oni ten začátek úplně nezachytili, ale pak už se do toho dostali a zbytek té třetiny pod té opravy toho mantinelu, co tady vznikla, tak byly asi lepší. Ve druhé třetině pak Kladno snížilo, bylo ten zbytek utkání hodně těžký? Já bych ani neřekl, že byl těžký. V druhé třetině sice Kladno snížilo, prohráli jsme ji 0-1, ale v té třetině jsme byli lepší tým my, bych řekl, byli jsme u nich víc pásů, měli jsme víc šancí, měli jsme víc hry. A ta třetí třetina byla celkem vyrovnaná a ten výsledek jsme si podle mě celkem dobře pohlídali. Pro vás osobně to byl první zápas, jak jste si ho užil, jak se vám hrálo? A docela dobře, čekal jsem to horší, že to bude, docela to šlo, hráli jsme na tři obrany, tak to celkem utíkalo. Kladno, říkám, byl to jejich první zápas, takže samozřejmě to bylo takový kostrbatý z obou stran, nedá se říct, z toho zápasu se nedá nic hodnotit úplně. Vy jste za Kladno nastupoval, byl to pro vás speciální zápas? Možná lehce, ale je to opravdu přátelské utkání první a ten tým se tam nějak obměnil a v sezóně to bude asi jiný, v sezóně to bude trošku zajímavější. V obrané dvojici jste nastupoval se zkušeným Jardou Kasíkem, jak se vám s ním hrálo? Dobře, tak my jsme spolu už trénovali, že trénujeme spolu vlastně od začátku, od té doby, co jsme na ledě, tak jsme se na sebe trošku zvykli, samozřejmě těžko to hodnotit, říkám, ty zápasy jsou kostrbatý, let je špatný, těžko se hodnotí něco, těžko se dělá nějaký závěry. Celkově to bylo vlastně třetí utkání v přípravě, jak hodnotíte zatím ten začátek přípravy, vlastně všechny tři zápasy, tři výhry? No, je to určitě dobrý pro to sebevědomí mužstva, je to lepší než prohrávat, nicméně, jak říkám, je to příprava, nic to neznamená, bohužel. Blíží se Super Cup, kam vlastně míříte, s čím tam pojedete a jak se na něj těšíte? No, kvalitně se připravit, jak se těšíme, já nevím, na to nevím odpovědět. Jedeme prostě hrát turnaj a jsou tam kvalitní soupeři, je tam Zlín, Znojmo, Přerov, takže jsou opravdu kvalitní soupeři a uvidíme, jak na tom jsme.